Wow, ty jahudky prají takhle hodně. Sofie, co máš ty? Ale ne, mám brokolici. A ještě jí tolik. Jsem v nějakém hororu nebo co? A já už mám nápad. Nemám jen jahudky, ale barevný posyp. Takže nejprve namočím jahudku do čokoládové fontány. A teď do barevného posypu. A teď to ochutnám. Mňam, je to ještě lepší, než jsem si myslela. Super. Ty jo. A teď chci, aby jedna jahudka sjela po čokoládových skluzavkách do naší čokoládové fontány. Super. A teď ji chytám a ochutnám čokoládovou jahůdku. To je dobrota. Sophie, teď si nasadě ty. Co už? A tohle brokolice je tak nechutná. Jí nepomůže ani čokoláda. Fajn, ulomím kousek. A namočím ho do čokolády. Oh, no dobrá, já to ochutnám. Fuj, to je odporný. Je to, jako bych jedla nějakou trávu. Musím to zapít čokoládou z fontány. No, to je hned jiná věc. Ne, Miley, nenuť mě to jíst, já to nechci. A, už mám nápad. Teď se jí zbavím a odletí hodně, hodně daleko. Sbohem, hrozná brokolice, a už se nevracej. Doufám, že už nikdy neuvidíme. Co pak to je? Hodil mi se někdo brokolici? Fuj, nechte si to na zemi. Tady to nechci. Chytejte. Páni Miley, to padá hvězda. Ale ne, to je moje brokolice. Teď jsem celá od čokolády. To je noční můra. A mě to skoro trefilo. A teď můžeš jíst. Ale já nechci. Brokolice chutná strašně. Kdo ji vůbec má rád? Je nechutná. Juchu, to je marshmallow cepánek. Je tak cool. A já mám hroznou červenou chili papričku. Fuj. Ty, moje mňamka se jim moc líbí. Můžu si s ním dokonce hrát. Teď to namočím do čokolády. A ochutnám. Páni, mně to bylo jasný, že marshmallow s čokoládou bude vynikající. A něco mě napadlo. Mám tolik marshmallows, že s nimi musím něco udělat. Čokoláda je skvělé lepidlo, takže teďka je spojím. Tak, super. Udělala jsem si korunku z čokolády a marshmallows. To je paráda. Teď budu skutečná královna. Yeah. Miley, můžeš jíst své chili papričky? Co si o sobě myslí? Dobrá, bude muset sníst. A s čokoládou. Zkusím to, ale jenom jednu. Možná čokoláda nějak utlumí tu pálevou chuť papriky? Kousek ochutnám. Ale ne! Moje pusa hoří! To je noční můra! Miley, nech toho! Moje koruna! Ale ne! Miley, všechno se zničila! Teď jsem celá špinavá. A v marshmallows. A moje vlasy jsou zničený. Jsem uražená. Co, ryba? To je nechutný. Já se z toho zblázním. Jo, nemáš štěstí. A já mám zajímavou formičku. A, jasně. Musím do ní najít čokoládu. A pak budu mít čokoládové nástroje. To bude dobrůtka. Já si tak pošmáknu. Tak. Ale ne, čokoláda ještě nestuhla. A mám špinavé prsty. Miley, proč se směješ? Vím, co udělat, aby to stuhlo rychleji. Musím použít bleskový mrazící sprej. Teď to dokážu, uvidíte. No, super. Moje nástroje už jsou hotové. Ochutnám. Páni, to je dobrota. Mňam. Opravdu, a já mám hrybu. Nechci na ně ani myslet, ale musím ji ochutnat. Nevím, co je horší, s čokoládou nebo bez. Ale musím to zkusit s čokoládou. Ochutnám. Fuj, to je nechutný. Zůstal mi v puse kost a hlava. Já to jíst nebudu. Miley, do toho ty to zvládneš? Tak, ještě jednu. Namočím do čokolády. Ale ne, spadla do ní. Ale čokoládu z prstíku si ráda oblížu. Mňam. Co je to za zvuky? Sophie, něco je s fontánou? Ona se rozbije. Ah, moje ryba rozbila celou naši čokoládovou fontánu. Miley, co se děje? Fontána už nefunguje.
A Menotko, já mám nástroje, teď ti můžu opravit. Tak, teď to vyladím tady. A tady taky. Ty jo, není to tak snadné. Jsem dokonce trochu unavená. No tak, Fontáno, pracuj prosím. No tak. Jo, povedlo se. Čokoláda teče proudem. Paráda. Miley, proč se směješ? Tomu se říká vděčnost? No jo, jsem od čokolády, ale to nevadí. Můžu si ji slízat. A ty máš stále spoustu ryb. Ale ne, proč to připomínáš? Já je nechci. Co dělat? Co ještě tohle? Led? A co s ním mám dělat? Jíst? To vypadá divně. Možná je sladký? Ne. Dobrá, pojďme ho namočit do čokoládové fontány. Led je v podstatě zmrzlá voda, takže nemá žádnou chuť. Pohání čokoláda za tuhle? Zajímavý. O, já už vím, co dělat. Vezmu si misku a dám do ní všechen svůj led. Teď si vezmu mixér a pár kostek ledu rozmixuju. Otevírám. Dám to tam. Zavřu a zapínám. Hotovo. Můžu to dát zpátky do mísy. A teď si naberu do injekce hodně čokolády. Tak. Ještě trochu. To bude stačit. A teď můžu naladit kreslit rostomilé obrázky. Udělám srdíčko. Vidíte, ta čokoláda hnedka stuhne. To je tak rostomilé a cool. Paráda. Tyjo, to je vynikající, mňam. A teď si nakreslím skvělé brýlečky. Tak, jen se na to podívejte. To jsou skvělé brýle, co? Já jsem tak cool. Tyjo, hustý. A já mám žíkačky Huba Buba. Hej, ona se nechce na to jít. No tak. Jejda. Žvíkačka odletěla do fontány. Jen aby se čokoládová fontána se nerozbila. Ty, jo, to je bublina. Sophie, fontána odlítá. Co dělat? Tohle musím zastavit. Pokusím se proxnout tu bublinu obalem od žvíkačky. Tak. Jo, to byla trefa. Ale ne, padá na nás fontána. No. Teď jsme od čokolády od hlavy až k patě. Děkujeme za sledování. Dejte nám like a sledujte náš kanál, ať vám neuniknou nová vtipná videa. A napiš nám do komentářů, jestli byste chtěli mít doma čokoládovou fontánku. Já moc. Uvidíme se, kamarádi. Ahoj.